Já musím spalit ty její věci a moje, pak ještě hygienu a zase jako předtím, jako v minulým baráku, protože rodiče pořád se chtějí stěhovat. Já tomu nechápu. Nejdřív si spálím ale moje věci a pak její. Nebo její věci nespálím a řeknu, jak se to spálí sama. Že to pak není fér, protože já balím si své věci a ještě její palit do toho. Takže nebudu jí palit věci. Max, kdybych třeba palila i třeba hygienu jenom, tak já všechno její a hygiena je jenom na krabice. Já balím všechno, takže nebudu jí to balit. Ať si to balí sama. Prostě ne. Já jsem starší o 2 roky, takže ne. Já se těším, že za to vypadnu. To budu bydlet v jiném domě. A prostě se těším, že vypadnu. Mě zajímá, jak bude vypadat náš další dům, který následuje. Protože rodiče se často stěhují a prostě vyrábí, nevím, kde ty peníze pořád berou. Třeba jsme jeden týden v jednom domě, další týden v dalším domě, takže nevím, kde ty peníze berou. Tohle jsme byli snad, nechci kecat, snad měsíc. A prostě pořád se stěhujeme a já už to mám dost. Prostě se nechci stěhovat, takže segra spasí to samé, to spalit za tebe nebudu. No dobře, ale budu si to vybalovat mé věci sama. Nebude si to všechno vybalovat a zabalovat sama. No dobře. Dost bych, kdyby jsem mohla něco udělat, tak bych zabila. Já se si nikdy z ní spolázím. Možná je starší o 2 roky, ale mně je to jedno. Prostě bude poslouchat mě. Ne já jí, nebo prostě já jí musím poslouchat, to na mě taky občas lídá, když rodiče jsou na třídních. A prostě ne, už to má plný zuby. Ještě ten kufr zavřít. Tak to bude těžký, protože ten kufr je retardovaný. Dobrý, už je zavřený, tak. Хорошо, už to mám spálení. Musím volit to. Určitě na Vánoce se zase budeme stěhovat, jako vždy, já to úplně cítím. Tohle je můj druhý barák, ve kterém žiju. A budu další 3. Tohle bude taky chata. Ježíš, já jdu za rodiče. A co se budeme přištěstovat? Taky řeknu ne, že už chci aspoň jeden rok být v jednom domě, a ne jako se, že to pořád střídat v jednom domě. Tam, mě další tam. Víš, co to budeme
oslavit Vánoce, já to snít nedám. Ten zavřu a další jsem jako otevřela. Ne, to bylo asi v tomhle. Tak v tomhle i v tomhle. Střih. To má jako spalení všechno, takže další den už pojedou do nového domu, takže už je večer. Tak. Zpívat jdeme. Ježiši, já zase budu spát s tebou v pokoji. Na Vánoce taky budu spát s tebou v pokoji, já to nedám. Tak to Segro musíš vydržet moc. Je už poslední noc. Nepřihlídni se ke mně. Promiň, já jdu spát. Ej. Jde. Jdu do postele, tak se ke mně. Se dá jako jako fakt. Tak dá. Je dobrý, tak už je v posteli. Tak to prostě zase vrátila. Tak. Lišáka tam pak jdu spát. Tak jo, další den. Jak jinak. Tak, stávat už jdeme vysvětlit celou televizi přes noc. Tak jdeme zbudit. Stávejte, holky. Jo. Nebojte, to je další zase. Budete mít svůj pokoj. No konečně budeme mít svůj vlastní už pokoj. A dáme se hrát pokoj. To nevím, jestli to dám, ale je to fuk. Tak jo, jděte do kuchyně a sejdeme se tam. Že by ty holky už nebudou mít rádi stěhování, takže se prostě a tak prostě řeknou ne, ale že už nejdou se stěhovat, že už je to nebaví. Tak jo, můžeme jít se na to, že to poslední stěhování, tak jo, já otevřu, protože všichni opět máte plný ruce. Standu já natáčím. A já tež. Teď ti do svého pokoje. Tak lidi, už jsou to novýho domu a dalo by se říct, že tuhle mi postavit trvalo hodně dlouho a pro vás to by bylo ještě před to stopnutím videa. Takže pojďme do příběhu. Tak jo. Vy dvě máte nahoře pokoj, cože ten dům má 2 patra. Jo. Ty máš úplně zádu. Áďo a Eli, ty máš předposlední a před ten fialový pokoj, který to bude, tak bude spíše pro hosty. Dobře. Tak jo. Tak, pojď. Áďo. Ano, a pak přijď dolů, protože pak vybalíš ty krabice, ano.
už mám, takže jdu do kuchyně. Samozřejmě, že nám, protože tady nikdy nemáme televizi. A tady bude jako, tohle už bude poslední dům, no. Já se nastěhuju. Teda zase musím jako vymyslet, kam to nakrát. A sám budu vydávat. Tady nic se nedá. Se předtím. Ježíš, zase se to seklo. Zase se to seklo. Dobře. Protože tak jo. Oh my god, tady je i bazén. Oh my god. My mám konečně, co to tady je? Konečně bude něco sportovního. Zapomněl jsem sem dát televizi. Jak jsem tady budu mít televizi, takže jenom na tu jogu. No vlastně televize v rádiu. Ježiš, jenom tady je televize. No jak vidíš, tak jo. Oh my god, ten prostý pokoj je hezký. On není fialový. Ale mu je taky zase hezký. Oh my god. Ty ho máš hezký. Já vím. A nechoď do mého pokoje, prosím. Maxim, když budu něco potřebovat jako s něčím pomoct, tak můžeš. Děkuji. Čekajte, tady upravím to. Můžeme hrát na schovku v tomhle domě, protože v tomto domě jde hrát na schovka, protože tady je hodně nějakých těch místností na schovávání, neboli schovky. Jako jo, tak mi to přijde, že je tady hodně schovek. Šiši, to asi... To skříně se tady nebude mít. Já tady to ještě budu vylepšovat, toho bude mít na oblečení. Tak, takže já si to tady tohle vybalím. Mám hezký ale stůl, co ho musím uzvat. Jenom ten prostor na oblečení. Ach jo. Tady pití. Ty máš tam nový počítač, vidíte, jenom tady. Jo, mám. Prosím tě pryč, já se jdu zatím vyspat a pak by prosím vypal kufru, když si řekl, prosím, tak jo. Tady se dám pověsit. Tak pověsím. Dobré. Je to postav si trošku snížím. Tak. Je 15%. Dám strych. Tak jo, než... teda ne, Elí má vybaleno, takže... Jo. Děkuji, takže se ho dám na postavu. Já mám problém sem, počkejte,
ještě si trošku posunu její tu počku. Tak, to je lepší. Že musím nějak vzít. Vidíte, jak mi to hrozně seká. Takže já se musím s tím smířit, s tím sekáním. Už to nikdy nepomůže do sekání. Ty dvě se nikdy jakože by neměly rádi, ale jakože viděla na její pokoj, tak je to líto už. Takže je na ní nejhlavnější z rodiny. Já si toho hrozně vážím, takže se navzájem budu pomáhat a tak. To bylo krásný, když jdu na mobil. Takže vlastně musím... Je ten... Nejdu. Ty vlastně to nemusíš vyklidit ty krabice. Já musím, tak já ti pomůžu. Nemusíš, ale teď chceš, tak můžeš. Takže dám strych. Tak jo. Tak. Mami, teď já pomůžu Eli to vyklidit, ty krabice. Dobře, zlato. Dám určitě zase střih. Tak už je to vymazaný, já vidím už to nahoru. Už bude večer. Takže vymalovali až do večera a já už bych jsem to asi ukončila. Protože já musím ještě dělat jináčí věci a takové ty věci. No, připravte se na další GHL videa a i Minecraft videa a i Roblox a ještě Geometry Rush někde jakože by udělám. Možná a budu dělat speciály různě za třeba až budu mít 50 odběratel, tak bude nějaký jakože nějaký 50. speciál. Takže jdu ještě dolů tam. A asi, no já nevím, co už dělat poslední dobu natáčet, protože musím venčit kočku, uklízet pokoj, natáčet videa na Legie na YouTube, to ještě se koukat na jednu hru, jak se na tom jsme. A pak ještě jakože by dělat různý domy a natáčet a vymýšlet videa, tak není taky jednoduchý, protože já mám málo nápadů, ale jenom ještě rychle převlíknu. Oni někdy budou nakupovat oblečení a už rozmazlený se jako stane ty jako pro rodiče, pro mamku rozmazlená, pro tátu jako napůl a segry budou jako dobro vždycké segry se pomáhat, tak čaukýs.